Matěj, první dny v plzeňském prostředí, jak jsi do toho tréninkového procesu letního vlastně zatím naskočil, jak to pro tebe celé probíhá teďka? Naskočil jsem tam, myslím si, že rovnýma nohama, připojil jsem se od minulého pondělí vlastně a probíhá to standardně, jako každá letní příprava. Tady je trošku jiná, trošku možná kolují oni nějaké jakoby informace, že je jako těžká nebo takhle. Mně to přijde stejný, jako jo, není to akorát jediný co, tak se tady víc běhá. Je to teda třeba o zvyku, protože my jsme teďka mluvili s dalšíma klukama a říkali, že už ví z předchozích let, co čekat, tak je to asi ta největší změna, že to je trošku jiné, než na co si byl ty zvyklý doteď. Jo, je to trošku jiný, ptám se kluků třeba, co se bude dělat, ale myslím si, co jsem jako takhle rychle zjistil, takže ty týdny se budou víceméně opakovat, takže akorát se bude upravovat třeba dílka, počet, prostě čas a takhle, ale už jsem si na to, myslím si, že zvyknul. A jak ty to máš vlastně s přesunem do Plzně? Už trávíš čas tady, nebo pendluješ, nebo jak to teďka vypadá u tebe? První týden jsem pendloval, teďka jsem si sehnal byt, budu si ho vlastně ve středu tam budu se stěhovat a už zůstanu v Plzni. To je určitě z pohledu regenerace a toho odpočinku mezi tréninky asi předpokládám velký přínos, že člověk nemusí jezdit nikam zpátky. A jak ty třeba trávíš ten volný čas takhle během letní přípravy, aby si zůstával ve formě připraven na ty další tréninky? Mám nějaký pomůcky, které mi pomáhají k té regeneraci. Potom navštěvuju fyzioterapeutku a v neposlední řadě, ještě když teda se cítím dobře, tak si dávám ještě další trénink jako navíc. No. A zbývá ti vůbec nějaký volný čas, kdy trávíš jenom tak jakoby nějakým nic nedělání? Jo, určitě, ale tak vyplňuju ho třeba, nevím, čtu knížky, koukám na filmy, chodím prostě na procházky a takže ten čas, který mám a který mi zbyde, myslím si, že ho docela dost, tak vyplňuju takhle. Díky moc a budeme držet palce. Jo, za málo.